Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Tato videokapitola se věnuje práci ze skaláry a vektory. Naučíme se sčítat, odčítat, násobit, dělit a případně rozkládat vektory a prakticky tyto znalosti využívat při různých řešeních. Skalární fyzikální veličina je taková, která je zcela určena svou číselnou hodnotou a měřící jednotkou. Patří zde například hmotnost, délka, objem, teplota. Se skaláry jsme se učili pracovat v předcházejících kapitolách. Vektorová fyzikální veličina je určena nejen číselnou hodnotou a měřící jednotkou, ale také směrem a orientací. Můžeme zde řadit například sílu, rychlost, hybnost či zrychlení. Vektor má své působiště, neboli taky počáteční bod vektoru či umístění vektoru. Od tohoto bodu se odvíjí tzv. Orientovaná úsečka, kterou většinou nazýváme vektor. Zakončení této orientované úsečky je v koncovém bodu, který nám vlastně určuje právě orientaci příslušného vektoru. Směr je dán pouze spojnicí dvou bodů. Vektor označujeme symbolem šipky nad značkou fyzikální veličiny, případně v učebnicích označujeme tučným písmem. Velikost vektoru je naopak skalár, který označujeme absolutní hodnotou nebo v učebnicích písmem netučným. Nejprve se naučíme násobit vektor. Pokud násobíme vektor kladným celým číslem, například číslem 3, pak dostaneme vektor, který má stejný směr i stejnou orientaci, ale je pouze násobkem velikosti původního vektoru. Zkusme se podívat na příklady násobení vektoru F1, které vidíte níže, právě číslem 3. Při násobení horního vektoru F1 číslem 3 vidíte, že z 3 dílků původních se najednou stalo dílku 9. Zároveň si všimněte červeného kolečka, které označuje orientaci vektoru, a ta se nezměnila, protože jsme násobili kladným celým číslem. Také označení velikosti vektoru, které, jak vidíte, je 9 newtonů, je skalární hodnotou, proto nad F2 již není šipka. Spodní vektor bude mít řešení obdobné. Ponecháme směr i orientaci a pouze znásobíme velikost vektoru 3x. V případě, že násobíme vektor záporným celým číslem, pak dostáváme vektor sice stejného směru, ale opačné orientace, ale je také násobkem velikosti původního vektoru. V našem případě si vyzkoušejme, jak by vypadal vektor F2, který je minus 3x vektor F1. Tedy trojnásobkem, ale záporným, původního vektoru. Řešení vidíte na obrázku. Především si povšimněte červeně označených kruhů, abyste si uvědomili, že došlo ke změně orientace vektoru. Ať už u horního vektoru F1, tak u spodního vektoru F1. Velikost těchto vektorů je opět trojnásobkem. To znamená 9 newtonů. Ovšem, na rozdíl od předchozí úlohy, je tedy směr opačný. Pokud dělíme vektor kladným celým číslem, pak dostáváme opět vektor stejného směru a stejné orientace, ovšem je pouze odpovídající částí velikosti původního vektoru. Pokud bychom dělili záporným celým číslem, tak se pouze změní orientace vektoru. Ale jinak je postup stejný. Pojďme se podívat na některé příklady, které jsou uvedené níže. Máme najít vektor F2, který je třetinou vektoru F1. Všimněte si červeně označených orientací příslušných vektorů.
Rozdíl mezi vektorem F2 a F1 je patrný. F2 má stejný směr, stejnou orientací, pouze je třetinou původního vektoru. Tedy velikost je z tří dílků jeden dílek, pokud bychom dílek považovali jako jeden newton, pak je velikost jeden newton. Také vidíte, že označení jednoho newtonu je bez šipky nad silou, protože jde o skalár. Pokud sčítáme vektory stejného směru a stejné orientace, pak musíme opět dostat vektor stejného směru a stejné orientace. Ale velikost nového vektoru je součtem velikostí původních vektorů. Představte si, jako když tahají dědeček s babičkou a vnoučkem řepu. Čím více jich bude za sebou tahat, tím větší silou na řepu budou působit. A to je skládání vektorů stejného směru a orientace. Naším úkolem je najít vektor F3, který vznikne sečtením vektoru F1 a vektoru F2. Protože vektory F1 a F2 mají stejný směr a stejnou orientaci, tak i výsledný vektor F3 má stejný směr a stejnou orientaci, je pouze součtem velikosti původních vektorů. A je z obrázku patrné, že vektor F1 má tři dílky, řekněme například 3 newtony, a vektor F2 má jeden dílek, například 1 newton. Při sečtení dostáváme 4 newtony, tedy 4 dílky. Horní i spodní řešení je naprosto analogické. Pokud sčítáme vektory stejného směru, ale opačné orientace, pak dostaneme vektor takového směru, který je u většího z vektorů. Velikost výsledného vektoru je pak rozdíl velikostí původních vektorů. Podívejme se na naše příklady. Máme v této chvíli najít vektor F3, který je součtem vektorů F1 a F2, ale vektor F1 a F2 mají opačnou orientaci. Větší je vektor F1, proto výsledný vektor bude určitě ve směru a orientaci, který je u vektoru F1. Ale velikost bude rozdílem F1 a F2. Podívejme se na výsledek. Vektor F3 má dva dílky, protože vektor F1 je ze tří dílků a opačný vektor F2 z jednoho dílku. Abychom zjistili velikost výsledného vektoru při sčítání opačných vektorů, tak víme, že je nutné jejich velikosti odečíst. Orientace je daná větším z vektorů, což je vektor F1. Pokud sčítáme vektory jiného než stejného směru, pak vždy přeneseme sčítané vektory do stejného působiště a doplníme je na rovnoběžník. Výsledný vektor pak získáme v průsečníku právě pomocných přímek. Ukážeme si to na praktickém příkladu. Máme sečíst vektory F1 a F2 a získat tak nový vektor F3. Vidíme, že vektory F1 a F2 nejsou rovnoběžné a proto je přeneseme do společného průsečíku. Následně vytvoříme dvě pomocné přímky. Obě musí být rovnoběžné s vektory a procházet koncovým bodem druhého vektoru. Tedy pokud se podíváme na postup číslo 2, vidíte zde modrou rovnoběžku se spodním vektorem, která prochází koncovým bodem bočního vektoru. Pokud se podíváte na postup 3, vidíte modrou rovnoběžku, která je rovnoběžná s bočním vektorem a prochází koncovým bodem spodního vektoru. Obě rovnoběžky se protly v jednom bodě. Tento bod je koncovým bodem výsledného a hledaného vektoru a počáteční bod je v místě, do kterého jsme přenesli oba vektory, které jsme původně sčítali. Zakreslení výsledného vektoru je vidět na postupu číslo 4. Odčítání vektoru je velmi podobné sčítání vektoru.
Protože odečíst vektor znamená přičíst vektor opačný. A následující postup je analogický tomu, co jsme viděli před chvilkou. Přenesení vektoru do stejného působiště, doplnění na rovnoběžník a tím nalezneme hledaný vektor v průsečíku pomocných příjmek. Dalo by se říci, že je možné výraz F3 se rovná F1 minus F2 přepsat jako hledáme vektor F3 a to je F1 plus opačný vektor F2. Právě to minus označuje to, že je nutné ten vektor převrátit. Zde vidíte, že pokud máme od vektoru F1 odečíst vektor F2, první věc, kterou provádíme, je otočení vektoru F2, to znamená změna orientace za zachování směru a velikosti. Potom už je postup stejný jako při sčítání vektorů. Otočený vektor F2 přeneseme do stejného působiště, jako je F1, vytvoříme pomocnou přímku, která je rovnoběžná s vektorem spodním, která je rovnoběžná s vektorem bočním. V průsečíku najdeme koncový bod výsledného vektoru.